Florbal je stále populárnější sport. Vloni to dobře vědí a každoročně zapojují své děti do soutěží. Letos mají za sebou 7. ročník neregistrované ligy žáků. Poslední kola poslední soutěže v tomto školním roce se odehrála v tělocvičně základní školy nadporučíka Loma v Příboře 14. a 28. května. Soutěž každoročně pořádají domy dětí a střediska volného času Novojičínska. O jakou soutěž jde? Takže v letošním roce je to již 6. ročník neregistrované ligy mládeže ve florbale. Teď probíhá finále mladších kategorie a před 14 dny starší kategorie proběhla. O co nejlepší umístění v obou kategoriích usilovali Luna Příbor, Fokus Nový Čín a Dům dětí Kopřivnice. Je tady celkem 5 družstev, 2 holčičí a 3 klučičí družstva. Každý zápas byl zajímavý a každý mohl rozhodnout o pořadí. Jak se dařilo florbalistům Luny? Před 14 dny jsme vyhráli první místo a teď máme šanci spíš druhé místo. Tam v celkovém součtu bodů nám chybí nějaké body na první. Nejlepším střelcem finále starších žáků byl s 25 vsítěnými góly Martin Buzek z domácího týmu. Mezi mladšími královal Oliver Rusev z Fokusu Nový Čín, nastřílel 30 branek a právě počet gólů nakonec rozhodl o vítězi turnaje v mladší kategorii. Ač v posledním kole Příbor v červeno-černém vyhrál všechny zápasy, na první místo součtem branek nedosáhl. Skončil druhý. Vítězové si z Příbora odnášeli poháry, medaile a diplomy. Příští 7. ročník turnaje neregistrovaných žáků pořádá Dům dětí Kopřivnice.